Já vás zdravím u dalšího vánočního videa roku 2017 a dneska tady máme Christmas Shopper Simulator. Možná někdo toho z tu hru z vás zná, nevím, jestli ji točil někdo v Česku a tak dále, to je v podstatě jedno. V podstatě a jednoduše jde o to, že tady ta hra má představovat simulátor vánočního nákupního šílenství. Takže nemyslím si, že to je potřeba zdržovat a vrhneme se rovnou na to. Takže dáme play a budeme hrát za nějakou paní, jelikož si myslím, že paní jako nejvíc tak nějak nakupujou, nebo prostě ženský celkově nejvíc nakupujou. Takže dáme start a jsme tady u nějakého automatu, nebo respektive u nějakého prostě tady. Nevím, jak se to, jo, takhle, dobře. Strýček Steve miluje šampóny. Máme nějaký koupy ve Scrooglandu a máme to potom vzít do Grotto, aby jsme mu to poslali, dobře. V podstatě o co v té hře jde, je to úplně jednoduchý. Máte tady nějaký achievementy, které musíte splňovat, nevím, jestli, tady nějaký jsou. Já jsem si to jen tak zkoušel, nějaký základní ovládání a takhle jsem si jenom zkoušel. Takže pár jich tady mám splněných, ale každopádně jediný, o co tady v podstatě jde, takže vy máte splňovat ty úkoly, co nám právě byl teďkon řečen, to jste například potom, že tady máte nějaký, já nevím, třeba rozbít nějaký věci, abyste splnili ty achievementy. Můžete takhle tady rozkopat tyhle ty věci, můžete tady kopat takhle lidi. Když je skopnete, tak je vlastně takhle můžete i jako porazit a potom je takhle vzít za ruku a prostě takhle vodě po celém nákupním centru. Je to tak trošičku crazy, není to úplně to, jak by to asi mělo vypadat. Každopádně jo, myslím si, že tady není potřeba zdržovat. Máme teda tady vzít nějaký ten šampon a zaplatit ho tady u pokladny. Nevím, jak se to úplně platí, nevím, jestli máme jít za ním. Nebo mu to tam prostě hodit, ale jo, my máme vzít ten konkrétní, asi to vypadá, máme vzít asi ten konkrétní šampon a dát mu to. Yes, tak, máme to, dobrý, máme to i zapalený dokonce. Můžeme jít teda to a odeslat mu to, to znamená tady a mission complete, super, paráda, máme to. Tady můžeme skopat tuhle paní, můžete tady skopat úplně všechno. Vážně tady můžete dělat úplně všechno. Můžete si tady vzít nějaký, nevím, něco, nějaký takovýhle juice, který vás jako naspeeduje. Jak vidíte, jak teď jsem 400krát rychlejší, ty kráso. Můžete tady proskakovat sklem, opravdu ta hra nemá zábrany, můžete tady dělat úplně všechno, co chcete. Probugovávat se skrz nějaký, já nevím, itemy, skrz nějaký stěny, skrz nějaký obchody a tak dále. Tady vypadá to, že se chtěl někdo fightit, ale já jsem to asi překazil, takže ho takhle skopneme, super. Opravdu tady jako je těch věcí, co můžete dělat opravdu hafo a rozbíjet tady všechny skla samozřejmě a tak dále a tak dále. Každopádně zvoně nám ten telefon, máme další nějaký úkol, který tady máme splnit, takže jdeme se na to podívat, co máme udělat tentokrát. Nějaký nový polární medvěd potřebuje bundu. A máme mu koupit tu největší, co je v High and Wide, co znamená tady. A máme koupit tu největší, co tady je. Takže máme, jo, tady byla pokladna, OK, ale kde jsou ty bundy, hele, kde jsou ty bundy? Jo, tak tady něco je, OK, tak tady, jo, tak to máme, super. A zase mu tam asi máme hodit, přeskočit to a vzít mu to a poslat mu to samozřejmě zpátky na severní pól, nebo bukví, kde je ten náš medvěd. Jo, takže tak, takže to v podstatě máme splněný. Zase musíme jít k tomu telefonu, zase splnit nějaký věci. Můžete samozřejmě udělat to, že když se tady podíváte, tak tady může třeba go all ragdoll, nebo pick up 10 Christmas dinners a tak dále, v podstatě. Můžete tady jenom plnit ty úkoly a kašlat na ty úkoly, které tady máte a plnit jenom ty achievementy, to je taky dost jedna z možností. V podstatě tady opravdu je těch věcí, které můžete udělat opravdu hodně, ale opravdu hodně. Já nevím, co tady ještě dalšího. Smash the panels in all girls cabinets a tak dále, jako je to tady opravdu hafo, je to tady opravdu hafo. My tady můžeme vyskočit přes sedačku nahoru. What the f? Počkat, tak to musím zkusit ještě jednou, já tam chci dostat se nahoru přes tu sedačku, kámo. Já chci dostat se nahoru přes tu sedačku, no to asi nepůjde, jo, ale ty krása, jak to jsem netušil, OK, hele, tak to zkusíme, hele. Tak se tady rozeběhneme a takhle skočíme. Tak ne, tak takhle to nejde, tak ono to jde jenom takhle, OK, dobře, ale tím pádem to by mohlo jít, ne, se dostat nahoru, protože by to tady jinak bylo. No, už jsem tam skoro. No dobře, necháme to být, jdeme k telefonu a jdeme se podívat, co máme za další úkol. Lisa miluje koukání se na dokumenty o těch, jak se jmenuje, o mravencích.
Co když si koupila tu největší televizi, co najdeme? Dobře. Ta šipka nám ukazuje, že máme jít někam nahoru, takže jdeme někam nahoru a uvidíme, co tady se bude dát dělat. Jo, tady je TV and Curry a tu největší televizi, co můžeme sehnat. Dobře. Tady jsou nějaký repráky, tady nějaký DVDčko, tady jsou nějaký, tady nějaká 22 televize, to nebude úplně ono asi. Další 22, tady jsou nějaký malý televize 22. Tady jsou repráky, sice velký jak blázen, ale to si myslím, že nebude úplně ono. A jo, tak tady máme 42, tak jo, hele, tak jo, dobře, tak tohle s tu berem, dáme pánové, tohle s tu berem, doufám, že to je teda ono, vezmeš nám to prosím, já bych chtěl docela koupit tu televizi, já bych chtěl docela koupit tu, halo, pane, tohle s tu televizi chci koupit, tak, vezmem to a jdeme mu to podat, já chci koupit tohle s tu televizi, pane, prosím vás, dejte mi tohle s tu televizi, já ji chci koupit, what the fuck, mě to port, dobře, tak vezmem tohle s tu televizi, pane, já chci koupit tohle s tu televizi. Dobře, nechce mi to dát, tak vezmeme 22, ale tak vezmeme 22, třeba je to není moc velký. Tady je nějaká 22, tak vezmeme to 122 a uvidíme, co nám řekne. Neřekne nám nic, protože to nejde koupit, očividně. Halo, pane, já chci koupit televizi. A já na to mám peníze, nebo jak, jako? No jasně, mám koupit tu největší televizi, tak kámo. Prosím. Oh, what the fuck? Nevím. Nevím, co to udělalo, ale hele, já chci tohle z tu televizi. Ono mi to prostě nedá, tu televizi, ono mi to prostě nedá, já nevím proč, já tady rozkopu celý krám prostě, ale já chci tu televizi. Jo, aha, počkat, tady je nějaká, aha, tak ty jsem se nevšim. Ono to nesmí být v krabici, nebo já nevím, ale jak se tam sakra knívá, aha, co kdybychom si tohle z toho posunuli? Au! Co kdybychom si tohle z toho posunuli a vyskočili na ní? Takhle, počkat, hele, tohle z toho půjde, dámy a pánové, tohle z toho musí jít. Tady vyskočíme na to dřevo. A počkat, už jsem tam skoro byl, hele, tady vyskočíme na to dřevo, tady vyskočíme úplně nahoru. A skoro jsme tam byli, tak znova, hele. Tady vyskočíme, tak a jsme tady a chci tu televizi. Tak, super, máme ji, sice bez krabice, ale to si myslím, že není zas tak důležité. I believe I can fly! Máme zůstat 2 minuty v tom a to jsme zůstali, takže super. Vezmeme tu krabici, prosím. Mission failed? Jak mission failed, co jsem udělal špatně? Počkej, to se mi nezdá. Dobře, tak jdeme zpátky k tomu a uvidíme, co nám to řekne. Ale jak mission fail? Dobře. Někdo dropnul hru v Chenev a Ruffington. Najdi to a prodej to za extra cash ve hrách. Jasně, tak jo, hala. Jak se to jmenovalo? Farming něco, ne? Tak to bude asi tady nahoře, to vypadá podle té šipky. Jo, tohle to, jo, tak tohle to je ta hra, teda tohle to je ono. Jo, tak tamhle to je, přesně tamhle to je, OK, tak tohle to berem, tohle to chci domů. A máme to prodat jako ve hrách, jo, OK, máme to prodat ve hrách, dobře. Můžeme prodat i tyhle ty zničit tyhle ty krabice a to nebudeme dělat. Prodat to ve hrách, jo, white and load, a co to je, finger discount? Evade the guards for 10 seconds, aha, jo, takhle. Aha, oni po nás jdou, to nevadí, hele. Skočíme dolů a uvidíme, jestli tady nejsou nějaký hry, hele. Houdini, jasně, Hecho, tohleto, Apocalypse, Questor, TV and Curry, Special Ma- dobře, jdeme úplně dolů. Ale, a tamhle jsou hry, aha, tady dole úplně jsou hry, dobře, tak to prodáme, tamhle to prodáme. Trade in, a uvidíme, kolik nám za to dají. Ty krásu, my jsme za to dostali 30 000, nebo kolik jsme měli předtím, přesně. Tak to je mega hustý, tak to je mega... Tyners eat... Oh shit! Tak počkat, máme achievement za to, že můžeme... Tak to je bláznivý. Máme achievement za to, že tady... si koupíme a sníme tady co nejvíc z těch věcí a ono to nejde. Tak zkusíme tyhle, hele. Jest, to už nám jde, hele. Já chci víc. Dobře, tak ne, hele. Dostávali jsme achievement předtím za to, že tady rozbijeme co nejvíc z těch skel v obchodech, tak je chci rozbít. Tak je chci rozbít, aby jsme dostali nějaký achievement, aby jsme dostali něco navíc. Takže tady to ještě nemáme, tak super. Tak tady to ještě není vysklený, paráda, ale tady to ještě není vysklený. Super, to máme už vysklený, tady na druhé straně je všechno vysklený, není, tady ještě to není vysklený, super. To máme, parádička, 25 panelů máme, 25 panelů ze 30. Takže ještě 5 panelů, nevím, kde se tady můžou nacházet, ale, tady jsou nějaký, ještě jeden panel. A ten bude někde tady, hele. Já vám říkám, že ten panel musím najít a musím ho rozbít, protože to tady nesmí chybět, hele. Nesmí nám chybět, a tady je, super, máme to. Takže jdeme na další úkol, který máme splnit. A to je, že Jenny chce
v životní velikosti panenku. Protože je normální. Jen tak prostě z ničeho nic chce v životní velikosti panenku. Kupí v životní velikosti panenku z Questoru. Dobře, Questor, pokud si dobře pamatuju, tak Questor byl v druhém patře tamhle naproti. Tamhle naproti. 7,9, jestli to bude opravdu životní velikosti, protože jako jestli jo, tak je to fakt bláznivý. Každopádně v životní velikosti pane, a tamhle je. A jak to mám sakra asi podle vás vyskákat jako? Hele, tak tamhle, aha, dobře, tak tohle to vypadá jako challenge, přesně pro nás. Tamhle vyskočíme, tady nevyskočíme, ok, dobře, tak to zkusme ještě jednou. Ale tady vyskoč, tak super, to tady vyskočíme, tak tamhle vyskočíme, super. A ještě nějak se musíme dostat dál, ale tady se dostaneme, ale to nám vůbec nepomůže. Tady se dostaneme, my spadneme. Jo, takhle, ok, dobře, tak jo, tak to není úplně cool. To není úplně ono, co jsme, tady něco je. Tady něco je, hele, takže tady musíme vyskočit. Ale nevím, jak se tady můžeme odrazit, aby jsme tam ok, tak to jsem přesně nechtěl. Dobře, takže toho to nejde chytit, ale myslím si, že teď už by na to šlo vyskočit, ale vyskočíme na to, pojď mi. Dobře, tak ještě se rozeběhneme. Ale už jsme tam byli, super, takže tady dobře, takže ještě jednou, už jsme tam byli, ale předtím. Takže pojď, a on to tady upravuje, kámo, on to tady dává zpátky, kámo, to se ti nepovede, protože já tady potřebuji vyskočit. Takže ještě jednou, pojď, tak ne, už jsme tam byli, ale už jsme tam, super, jsme tady. Já už vím jak na to totiž, musím nějaký double jump, nebo já nevím jak to tady přesně funguje, ale něco jako double jump tady funguje. Takže ještě jednou, kámo, pojď, yes, jsme tady a vyskočíme, super. Vyskočíme ještě jednou. Tady musíme vyskočit, kámo, pojď. Já chci tu, ne, ty vole. Takže ještě jednou, tak, hele. Ne, kam mi to dáváš, ty hodně, pojď sem, ty vole, kam mi to dáváš, já ti dám, že mi to budeš uklízet. Tak znova, ale rozkopneme to a dáme to sem. Tak, parádička, super, vyskočíme tady znova. Super, tady vyskočíme, paráda. Víte, co je smutný, že tahle hra má lepší kameru na ovládání než Autobahn Police Simulator 2. To je velice smutný, ale nedá se nic dělat, bohužel. I takový hry jsou. Hele, tady můžeme vyskočit vlastně na tyhle krabice a z těch krabic můžeme vyskočit sem. Ale kam vyskočíme teďka? Jak tam, hele, tamhle musíme vyskočit. Aha, tak tady to bude o něco jednodušejší, si myslím. Hele, tak tohle to vezmeme, Jo, takhle, ono tady přesouvat jenom těm směsněnou, ale tak to nám nevadí, hele. Tady když vyskočíme, tak tohle je úplně ideál. Ale když tady takhle vyskáčeme, tohle je přesně dělaný na to, abyste tady vyskákali pro tu panenku, tohle je přesně... Dobře, zkusíme to ještě jednou. Jelikož ta hra má sama o sobě takovou zvláštní muziku v pozadí. Já jsem zase přeskočil. Takovou zvláštní muziku v pozadí, až takovou jako poměrně občas i vánoční, tak jsem si říkal, že možná koledy by tady byly trošičku zbytečný a že by ta kvalita té hry tak tolik nevynikla. Takže tady koledy pravděpodobně nemáte, protože mi to přišlo, jak říkám, malinko zbytečný. Takže tak, doufám, že se na mě za to nezlobíte, ale pevně věřím, že ne. Hele, už to tady dělám asi po pátý a vůbec mi to nejde. Vyskočit, ale já věřím, že to půjde, hele. Nesmíme tady skákat se shiftem, protože ten shift nás tady přesně zabíjí. Tak, super, máme panenku a jdeme dolů, jdeme jí zaplatit. Chci panenku, děkuju moc krát a jdeme jí poslat, jdeme tady dolů skočit a jdeme jí tady poslat. Tady paní sice jsem už jí skopnul asi 10krát, ale ona pořád žije, takže jí skopneme ještě jednou, doufám, že to půjde vůbec jí skopnout, ano, už je dole, paráda. Tak, jdeme si podívat na další úkol, který tady máme splnit. Kupte pár XXL jean z White Load a neptejte se proč, jenom to prostě udělej. Takže White Load a XXL jeany, dobře. Je dobrý, že vám to aspoň ukazuje shopping bags found. Aha! My tady máme i ešíme na to, aby jsme scháněli, co tady děláš? My tady máme ešíme na to, aby jsme tady scháněli, nebo respektive, aby jsme tady jakoby nalézali obchodní tašky, takže když tady ten pán dropne ty tašky, tak my tady vlastně máme dvě nalezené obchodní tašky. Super, proč ne? A máme to, super, tak ten shipment je splněný. Máme to tady, jo, wide and load, přesně tak. A tady to je přesně ono, Pani, tohle jsou moje věci, já chci tyhle džíny. Tohle jsou fakt moje džíny, věřte mi, pani. Paninko, věřte mi, já si ty džíny vezmu.
já si ty džíny vezmu, ať to stojí, co to stojí, prostě to jsou moje džíny a vy mi nebudete krást džíny. Haló, paní? Tak, děkuju moc a máme to. OK, super, kde je tady? Tady, tamhle platba, super. Trošičku jsme paní znásilnili a ukradli jsme jí to, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Tady je zase paní, ty vole, která už tady byla tisíckrát skopnutá, ale prostě jednoduše nějak prostě se jí nechce umřít. Tak, jdeme na další věc, jdeme na další úkol, který tady máme, takže jdeme se to přečíst, schválně, co máme udělat. Beerface check, jo, cheek, ne check. Ellie si přeje, aby byla pandou. Nepřejeme si to náhodou všichni, kupí panda masku z obchodu Hats, Hats are us, are us, a zkontrolují krabice, dobře. No, tak tohle je trošičku šílený, ale dobře, nedá se nic dělat. Pandí čepici, jo, jí máme koupit. Dobře, zkontrolují krabice, jdeme zkontrolovat krabice, nevím, co v nich má být, ale pravděpodobně v nich má být ta paní čepice, předpokládám. Nebo respektive ta paní maska, takže jdeme zkontrolovat všechny krabice, co tady jsou. Probugoval jsem se ven, nechápu, jak je to možný, ale probugoval jsem se ven, prostě jednoduše. Tak, vezmi to kámo, hlavně to vyházej, protože myslím si, že v jedný z těch krabic bude ta paní. A tady je přesně, tady přesně je. A jdeme to koupit, hlavně, že jsme to tady všechno rozbili, ale musíme to koupit. Tak, máme to hezky zabalený vánočně a jdeme to opět poslat. A se zdraví na to. Ano, přesně tak, super, jde to. Jsem zvědavý na to, co bude další úkol, takže jdeme na to. Vánoce potřebují hrdinu, čapni holku, která je pomenovaná, co, nicked a computer from Pieces and Pasties, I take it to the grotto. OK, takže Pieces and Pasties and take it to the grotto, dobře, jo, tak to jsem teda zvědavý, co to sakra má být, ale OK, hele, jdeme to zkusit splnit, proč ne, jdeme to zkusit. A tady je paní, děkuju moc. A máme to vrátit zpátky do, máme to tamhle poslat jako, nebo, počkat, co máme teďka udělat, já to nemůžu přeskočit tady, vážně to tady nemůžu přeskočit, jako asi kvůli tomu monitoru, nebo já nevím, ale fakt to tady, už to jde, super, a to je všechno. OK, tak jo, hele, tak máme dvě poslední mise před sebou, dressing up, Antilan si pořád myslí, že je medvěd, najdi mu kostým. Dobře, je to levnější než terapie. Z té hry se asi malinko zblázním, ale kde ten kostým mám najít? Počkat, a kde mu máme ten, jako tady jo, tady mu máme najít kostým, nebo počkat, ne, ono nás to vede nahoru, jasně, rozumím. Vede nás toho nahoru, tady nás to vede. Jo, tady už to vidím, super, a máme mu najít kostým, ale počkat, tamhle, vypadni kámo, jdi pryč ti říkám, já ti říkám, že půjdeš pryč. Já ti říkám, jí můžu skopnout nebo něco, prosím. Prosím pěkně, já ho nemůžu ani posunout, ani skopnout, nic prostě. Kámo, jo, on mě nepustí, dobře, takže já tam musím vyskákat, tak jo, chápu, rozumím. Tím pádem musím tady vyskočit na tuhle stu. Hele, tak tohle jsem nechtěl. Tohle to vezmeme, jo, nevezmeme, OK, dobře, ono se dá posouvat, ale nemůžu to vzít, tak jo, hele. Dobře, beru to tak, že to tam mám prostě zase vyskákat, takže tady to vyskočíme, tady to vyskočíme. Ano, super, přesně takhle jsem nechtěl, ale, takže ještě jednou to zkusíme. Ano, super, zase jsem takhle, a máme, ne, nemáme to, počkat. Tohle to bude větší hádko, než jsem si myslel, tak jo, hele, vyskočíme to znova. A jdeme vyskočit tamhle. Ne, tak tohle jsem přesně zase nechtěl, takže znova. Tak, ale zase jsem to přeskočil. Tak, jsme tady, super, tady na poličku. Ano, tak. Takže ještě jednou, OK. Neříkám, že ta stará má nejlepší ovládání, ale rozhodně lepší než Autobahn Police Simulator. Tak, tamhle vyskočíme a máme to tady, super. A můžeme jít normálně ven, nebo musíme zase přeskočit, dobře, tak jo. Malinko se to občas buguje, jo, malinko se to občas buguje, ale tak na to nikdo nekouká, že jo, bugy jsou. V dnešní hře, v dnešním světě, která hra nemá bugy, tak to není normální hra, takže myslím si, že to je úplně zbytečný na to koukat. Tak, tady to vyskočíme. Máme to zaplatit? Nemáme to zaplatit, dobře, tak jo. Tím pádem to už můžeme rovnou poslat, ano, přesně tak, super. Tak a čeká nás teď poslední mise, teda předpokládám, že to je poslední mise 11. z 11. Easy banking. Head to the questor and get the special oven for the bedroom. Dobře, takže mám jít zpátky do questoru a nějakou speciální, no, nespamatuji si ten název, do ložnice? Vážně? Dobře, tak jo, hala. Dobře, nebudem se nad tím zaobírat,
jdeme na to. Je to tamhle, takže to máme opět zase vyskákat, takže to bude zase opět malinko větší hardcore. Nevím, jestli to máme zase vyskákat tudy, ale vypadá to, že ano. Ale můžu to vyskákat takhle, ty krásu bez té krabice nemůžu, OK. Tady po té krabice taky nemůžu vyskákat. Ten týpek mi zase posunul sem, já ji chci ale tam. Já chci ale tam týpku, víš, já chci ale sem, děkuju. Tak, super. Ale já to chci, no tak, prosím, vyskákej to, prosím. Hele, tak jo, hele, musíme opatrně a musíme pomalu, musíme opatrně a pomalu. Bez shiftu schválně, tak, super, to máme, paráda. Teďko už je to easy, teďko už je to, ne, dobrý, super, nespadnul jsem úplně. Tamhle to je, a jak tam mám asi podle vás vyskákat, hele, jak tam mám asi, podle mě mám vyskákat jako, vůbec skákat celý ten obchod. Abych se tam vůbec nějakým způsobem dostal, takže to jdeme to zkusit a uvidíme, kde je ta pravda, ale možná nás tady vedou tyhle ty světla, hele. Možná nás tady vedou tyhle ty světla, který vypadají, že jsou to správná cesta. Ano, přesně tak, tak jo, máme to? Kamo, vem to, prosím. Tak jo, máme to, skvělý. Teďkon musíme to zase koupit, ano, musíme to zase koupit, děkuji ti za zabalení, hezký dárku. A jdeme to konečně a já nemůžu skákat s tím. OK, já s tou krabicí nemůžu skákat z nějakého důvodu. Asi pravděpodobně z důvodu, že je moc těžká, což jako se dá docela pochopit, když tam má nějakou pračku. Nebo, já nevím, jestli pračku, nebo to je v podstatě jednou spíš troubu asi. A máme to všechno splněný. Mission possible, dobře, tak ne mission impossible, ale mission possible splněný. Takže to jste asi tak nějak závěr týhle hry. V podstatě máte splnit jste všechny úkoly. V podstatě, jako když se tady podíváte, tak ještě nemáme hromadu achievementů splněných. Takže pokud byste chtěli další díl, ať už z vánoční edice nebo ne, nebo vánoční to video nebo ne, tak určitě dejte like, napište mi to do komentářů. Já vám moc děkuji za sledování tohoto videa. Mějte se moc hezky, pokud se vám určitě líbilo, tak dejte like. A pokud ještě u nás máte odbytek, dejte odebírat. A mějte se moc hezky a loučím se s vámi a budu se vás těšit do dalšího videa. Adios.